No, dobrý den, já bych potřeboval odstoupit od smlouvy, protože to, se to furt jakoby odpojuje. Jak nejde? No prostě to je nestabilní, furt že dostanu pokutu až černám. Tak co to je za chování? Já potřebuji prostě odstoupit od smlouvy. Jo, tak víte co? Tak já vám pošlu zpátky na oběžnou dráhu. Děkuji.